Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná RLM2. A jako tradičně začínáme prvním cvičením. Vyčtete zadání, přečti sloupce. Dnes si procvičíme další náročné slabiky. Tak pojďme si je nejdříve přečíst. Půjde o slabiku. Hr, zkuste to i vy, Hr, potom kr, také to řekněte, kr, sr, ano, zopakujte ještě jednou, sr. A poslední, vl. Ještě jednou vy, vl. Tak. A tyto slabiky budeme číst ve sloupcích, kde jsou použitá ve slovech. Takže jdeme na to. Ještě jednou, první slabika, hr. Všichni? A čteme slova. Nádech. Hrne. Hrnec. Hrká. Hrkačka. Druhý sloupeček, nejdříve tu slabiku. Kr, Zkuste si to. Kr. A použijeme ve slovech. Čteme. Krmí. Krčí. Krtek. Cukr. Třetí sloupeček. Sr. I vy říkáte sr. A čteme slova srna, srnec, srká, srpen. Závěrečný sloupeček je nadepsaný je vl. Takže ještě jednou vy. Vl. A čteme. Vlna, vlci, vlčí vlhký. Pozor, to je těžké slovo. Tak všechna slova jsme přečetli společně. Nyní je řada na samostatné čtení. Prosím, přerušte video a u toho procvičování k obrázkům vybírejte vhodná slova a barevně je označujte. Takže prosím, přerušte video a vraťte se Protože budeme ještě procvičovat pomocí interaktivních cvičení. Držím vám palce. Výborně. Snažili jste se, procvičovali jste, a nyní si zkontrolujeme ty názvy vhodné k těm obrázkům. Tak co je tohleto? Mhm. Vybrali jste slovo, v prvním sloupečku poslední, hrkačka. Hm, ale slyším, že někdo tomu říká i jinak, používáte to na velikonoce. Hm, třeba řechtačka, jo, a jo, ještě jinak. Dobře, tak my tomu budeme říkat hrkačka. Tak a co je tady za zvíře? A slyším a vidím dva názory. Srna, srnec. Tak pozor. Srnce jsme měli tady. Měl parušky. Jo? A tady je bez parušku. Tady je srna. Takže tohle je správné. První slovo ve třetím sloupečku. No a tady nezměnil jsem barvu, tak to ještě napravím, aby to bylo pěkně v pořádku. Vemu si jinou barvičku, takhle. A je to tady napsáno, je to vlna. Vybereme tady. Tak výborně. Tak teď jsem sliboval, že pomocí interaktivních cvičení si to ještě procvičíme. Tak pojďme na to. Poslouchejte. Hrnec. Kde je napsáno slovo hrnec? Buď ukažte, anebo barvička nahoru. Pastelka, kartička. Tady, zelená. Hrnec. Hrkačka. Mm -hmm, ta naše hrkačka. Hrká. Hm, a ta hrkačka nám hrká. Tady je slovo hrká. Hrne. A zase něco z hr. Hrne. Výborně. Tak to bylo takové malé rozcvičení. A nyní se pustíme, ano, sem, do ubíhajícího textu. Takže na hlas. Hr. Hrne. Hrnec. Hrká. hergačka Kr. Krmí. Krčí. Krtek. Cukr. Sr. srna srnec srka srpen vl vlna vlci vlčí Vlhký, výborně, jde vám to. No a poslední, poslední čtení, ano, nesmíme zapomenout na čtení psacího písma. Takže stejné cvičení, jen uděláme změnu, budeme to číst pořádku. Velký nádech, důraz na první slabiku, to už znáte. Takže se nadechněte a čteme první řádek. Hrne, krmí, srna, vlna. Druhý řádek. Hrnec, krčí, srnec, vlci. Třetí řádek. Hrká, krtek, srká, vlčí. A poslední, tam jsou ta nejtěžší slova. Takže pořádný nádech a jdeme na to. Herkačka cukr srpen vlhký. Uh, skoro mi nevyšel dech. Ale zvládli jsme to. Tak, je zde ještě jedno interaktivní cvičení, ale to si necháme do dalšího videa. Gratuluju, že to takhle zvládáte.